Dnes jsem vás vzala na prohlídku Radoňského zámku, protože podle mě je tohle místo nejkrásnější a nejromantičtějším místem tady u nás. Moje nejoblíbenější místo se nachází na západní straně zámku, na terase nad hradbami s výhledem na zámecký rybník. Velmi ráda mám procházky parkem a co se týče toho umění krajinářského, si myslím, že je srovnatelné i s interiérem zámku. My se vedle prohlídek snažíme soustředit na to, abychom návštěvníkům nabídli nějaký zážitek. Soustředíme se tedy na ochutnávky historických jídel. Tradičně se objevuje na zámku zámecké vinobraní. V rámci zámeckého areálu se nachází zámecká oranžerie. A po návštěvě zámku si můžete vychutnat skvělou kávu v zámecké kavárně.